Mám za to dobu. A? Máš holku, ale prostě jakože nemá. To je řeč. Mám holku a užívám si život. Ale prostě je to tak, víš? No, okay, je na to něco špatného. Ježiš, je to tvoje, ale co chceš, mě to je jedno. Já jsem byl takový taky. No. Taky jsem byl takový, že to řeknu přes mou holku. Jak to, že ona tady s projektama Henzy, jak by nikdy nepodvedla to, pak jenom si na chatku vám, jakože třeba růzla. Ale to je zelený zase, vodník, tyjo. No, Vojta jí masí. Udělej něco, vodník chceš. Tak podívej,